Tak ahoj, já jsem Abe, organizoval jsem LEGO soutěž, která byla ve dvou kategoriích. Jedno je publikum, klasické hlasování na Facebooku. Poprosím svého švarného kolegu, ať mi podrží tady ty věci. A jenom si vezmu správný diplom. Tak. Jenom uved, kolik bylo příspěvků. Další slide, prosím. Bylo opět velmi příspěvků celkem 4, stejně jako loni. Někteří soutěžící se opět zúčastnili, jeden soutěžící opět zvítězil, takže gratuluji v ceně publika Sayumi, která je naším druhým, nebo po druhé šampionem. Tak, prosím, a ještě cenu. A to je toto krásné LEGO, takže doufáme, že příští rok se opět zúčastníš. A můžeš si sednout. Další slide. Tak, a máme tady místo. Máme tady výhru. Porota byla opět tříčlenná, hodnotili jsme ve třech kategoriích v bodovém rozmezí 1 až 5 a oproti loňsku, kdy Sayumi zvítězila obě dvě kategorie, tak dneska je to trochu jinak. Zvítězil ten zlo se svým Neon Genesis Evangelionem a to na v podstatě všichni tři porotci ocenili tento výtvor jako nejlepší a nejoriginálnější. Takže gratulujeme, tady je diplom, tady jsou akibony, tady je potřesení rukou. Díky. Uvidíme se zítra na workshopu. Tak, další dva příspěvky, které se neumístily, byly... Poprosím další slide. On tam jo, ten zase musí doběhnout zpátky. Vrať se o dva slajdy dopředu, o dva zpátky. Tak. Jo. Tak, další byl One Punch Man a Godzilla od Tinka a od Ligasta, kteří se teda neumístili, ale stejně jim přejeme hodně štěstí do dalších ročníků soutěže. Co se týče obecně, tak pokud chcete slyšet nějaký feedback, co se nám z odborné poroty líbilo, nebo co se nám naopak nelíbilo, tak se stavte za mnou na stánek Hidden Mangy, kterou najdete na ochozu v rohu, jednom z nich. A to je asi ode mě všechno. Ještě můžeš udělat reklamu, že zítra máš workshop. Pravda, vlastně, já jsem zapomněl, že zítra mám workshop, takže zítra bude LEGO workshop, kde se proberou stejně jako vždycky nějaké základní techniky stavby z LEGO, nějaké lehce pokročilé a uvidíme, co všechno z toho potom zvládnete postavit. Je to nejenom teorie, ale i spousta praxe. Takže doufám, že se tam uvidíme a je to teda zítra od 8 hodin v dílně, jestli se nepletu. Tak a my přejdeme k další části vyhodnocení soutěží a přejdeme na soutěž Jonko. Vypni ho nejdřív. Ať nepřijdem o uši. A letos se nám sešlo 8 soutěžních Jonkom. Vem to rychle, už jste zvědaví na soutěžní AMVčka. Takže na třetím místě se umístila Dairink. Je tady přítomná. Tak pokud není, tak ať si mě pak vyhledá, má diplom a 500 akibonů. Na druhém místě Sayumi. Bylo to teda velice těsně, jeden hlas, ale druhé místo se počítá, takže krásný Godzillový diplom. A 1000 akibonů. A já se jenom zeptám, víte všichni, co jsou to akibony? Aha, tak Jarče to vzala tak jako
rozhodila a poraďte si. Zezadu na Akibonech jsou pravidla té soutěže, což je trochu paradoxní, musíte nejdřív získat, abyste věděli, co s nima dělat. Ale můžete tady v soutěžích, jaký jsou velké soutěže, nebo v Achievement Gate, nebo na přednáškách, kdy vám může přednášející dát kontrolní otázku, jestli dáváte pozor, tak můžete získat Akibony, což jsou naše akikoní peníze, za které se pak můžete nakoupit věcné odměny v akikrámě. Takže když budete aktivní během přednášek, pozorní, aktivní v soutěžích, získáte akibony, za které získáte hmotné věci. No a se to tak nějak sešlo, že první místo vyhrál nějaký rank V, což jsem já. A takže já mám moc hezký diplom a o výhru akibonů se asi podělím s kolegy Jonkomáři, protože mě ty akibony jsou tak trochu na nic. Takže to by bylo tak všechno k soutěži Jonkom. Jak vidíte, člověk nemusí umět kreslit, aby vyhrál. A stačí být vtipnej. Doufám, že se vám letošní Jonkomy líbily. Kdo hlasoval na internetu? Tak pár lidí tady je, kdo hlasovali, děkuji. A že se zase uvidíme příští rok. A já dám teď slovo AMVčkám.